Všechny postavy a události jsou vymyšlené, v pořadu padají sprostá slova, takže by se na něj neměl nikdo dívat. Mě takovýhle píčoviny napadají. Ano, Hermane, v skutku. Sík! Hajl. Kolik má 12? 5,2, dobrý. Arteny. Zmáčknu špatný tlačítko. No. To poznáš, nespavnu. Jo. Jo. Já tě zabiju! Víš, za co jsem rád u Mauze? No. Že je pomalej? Ne, že nemá ústovku na kanónu. No, vím, je to židovský tajon. Co já to mám s tím do píči dělat? Máš úplně stejný děl jako já. Mám nejlepší munici s průrazem 4 metrů na 10 metrů. 320 na 10 metrů. Ale to budou náboje, co neexistovaly. Nebo byly jenom asi prototypový. Co chceš, tygr? Já chci autohrát. Paula to je hvězda, vole. Stalin to je hvězda, Gulag se ti nezdá. Šajze, já vystřel omolem dvěma kanonama. Vážně? Co? Japonský Ferdinand. Hory, jo? Jo. Tak to neprobiju ani já. Experimentál k tomu. A ještě to je rusák. Počkej, experimentál! Protože jenom mentál jezdí s japonskýma tankama. Nejde Vaška Gaming? Proč jsem si teď vzpomněl na ten? Na to, jak jsme jezdili nižší týry a ty tam s Japoncema. Já si jako nemůžu říct, mě to pravdu nedělá. Náhodou mě japonský tanky baví ty malý. Tak potom to můžeme dát i. Pan! Já jsem nad tebou, jo? Já jsem ještě nedal do bitvy! Maus. Doslova můj první nepřítel byl ten, co jsem viděl v tabulce, když tě zabil. Au. Ano. Nic. Ale ne, můj největší nepřítel, BTR-ko. Och. Jo, to mě probije. Uhněte, jde krychle. Bitevník rychle, priťo. Ty vole, frda. To máš za to. Hajzle. Co? Št, je strojka. Zpomstil jsem se. Tak jako hory
jsi vybil mě posádku, já mu vybil posádku. Ty jsi to probil? Jo. Nikdy jste oslyšeli o Mauzu. Kerry, utekl z boje. Tam střílete, to je 34, hlavu. Do podvozku, do turetu, do kulometu. Ale když má schované učíčko. Tak do věžičky, no, on má to popuzu. Ale já sadaně. Do prdele, bomby. Snaž, byťte v nich. Skořávka. Ano, ale bomby a Maus nejde k sobě. Dobrý. Míří na mě tygr, co má dva mrdající koně. Mě probil Sherman. Wow. Žít 51. Jo, tak tomu se nedivím. A právě to mě projelo izraelské autíčko. Já jsem nesmrtelný. V tomto Tiger tanku, Petře. Oni přede mnou utíká. Herman, nemůže trefit King Tiger. Kakná. To je barák. Kakná. No. Oni skočili na nejjednodušší vtip od Mausu. No. Já bych střelil malým kanonem a pak velkým. Tak to je vtip starý, starý jako Reichstag sám. Právě. Podívej si na tu mapu, kolik tady toho je vedle mě. A nic mě neprobije. Nic, mě nic nedělej. Dobře, teď kam jsi zhořel řidič. Říkal, že řidič byl Auschwitz. Zavte někdo ten Schickpanzer. Ty vole, grupáč! To vidíš, jo, co se tady děje? Nic se do tebe! Aha. Bacha, ZSUčko! Ani artilérie. Vole, co to bylo za bitvu?